Takže nacházíme se ve Sníně u autobusového nádraží a máme tady nuda pláž. Chlapi jsou ožrali jako plechovky. Já komentuju, víš, to je... Jo, ty nepiješ, tak tebe si zaměřím, hele. Teď po mě hodil někdo Kanadu, nějaký omastek, Kamil, Rachitýda, pozor, když se slíká, tak to zabru na tvrdo úplně. No dělej. No to se nebojím, ale. Tamhle nám odbíhá jeden. No, to je hygiena tohle, hoši, to je hygiena. Přema. Tak ho vyndej přemo, ne, ty vole. Hele. Ale padláš, hele. Tady je religiózní stát, hoši, tak se chovejte trošku slušně. Kulturně, ano, správně. Tohle si zaberem. Co řekl tomu Udro, výborně. Kamil Dachau. Hoši. Co je? Ale kurva se neříká, jo, teda. Bere ho spodku. No. Hele, něco vám chce poradit. Počúváme. Máme vypadali, ne? Tak kvalíčko. A i stanovať, tam čekáme na to autobus. To jenom vyplňujeme volný čas. Kam to jedem? Nová Sedlica. Děkujem. Dankeschöne. Ahoj, hochu, ukaž mě trochu. Co? Jestli mi nepřivrčíte mrů, tak... A tak jedou páni, víte? Prej, mě budou bolet trošičky jako. No asi taky zabereme. Jak mě? Prečo mě? To by nám věřili, že jsme byli opravdu v Nový Sedlici. Pane Smola, mějte se do kamery. Pane Smula, Fabič, ty vole, tak Ty vole, dej mě, hele. Ne. Jak ti dobrý ráno, dobrý večer. Ona nechce. Jak se jmenuje slečna? Dobrý ráno. Jak se jmenuje slečna? Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Ne, my jsme se ještě neseznámili. Kamarád? Jo, seznámili, to je Petr. Tady je Přemek, jo, Jarda a Petr. Jak se jmenujete? Já bych to typoval na Aničku, hele. Ne. Fakt ne? Není? Fabič. Jak se jmenuje sousedka, Fabič? Fabič. Petře, jak se jmenuje sousedka? Nedělej herce a dělej. Světnej, ne? Já myslím trošku... Mária. Myslím, že kluci trochu stydliví, že jo? Jako, tak jo, když se stydlivej, tyjo. Od těch Faberů fakt mají ty dlouhý vlasy. Jo, ty vole. Aha, já, pu, vole. Já ti ho tam narvu. Teď si nejsem na kanálu, když jsi na kanále. Ne, ticho už. No, tak koší, vole, tak to je konec tohleto. No pojď se, tak nejenom že Kamil. Odklíčí na to, no, už chceme.
to je, vole. Peťo Fabera, nějaký zlatíčko slíbíš, ne, ty? Čertonově je blbě. Ne, to beru. Já se omlouvám, doufám, že vás to neuráží, jako... Já už mám posloví. Já ty chrápe, jo, masku. A babičku zafilmujeme taky, babičku musíme. Dejte mi se tak krásně smějete, jak se tak přiblížíme trošku. Jo. Výborně. A nebo ještě z Darky pijou ty bílou, si říkal. Co říkáš, No to neříkám jenom já, je nás víc. Vy jste tady místní? Jo, to jo, jinak je. My sabačky, gormoška, otevničák a toto, co tam má toto. My tam máme, jo. Gitaru, taky ví, ale Ne, to vy, nevíte, tam někdo, tamhle, jo. Tamhle ten týpek, co se opírá o ten pod, to je jeho kytara. Ten co je venku. Ale si ty nějaký přechytralej, ty vole. Máš kamušu. Carlos. Se ti pivoval, já mám sabačku, zahrajte mi hluboku na kytaru, na basu. Honzo. Kučera. Honzo bude biznis. Kamilo, máš kéma. Aj, čujte, aj vám. Dlouhá cesta stronkama je sazená, zazelají moje nejmilejší, když tam za mnou chodila. To on má jak hlas, no? Ale mně jde o hlas, a vy to nevěděte. Ale známe to. Kde je o hlas? Chcete slyšet zpívat mě? Nacházíme se na... Ty, jak to jmenuje, neplatí, no prostě jsme v prdeli úplně, totálka, hele. Začátky Bukovských vrtů. No, to jsme, hele, nová sedlice a konec. Tady si hoždíme, vole, šefínko. Můžu říct, že nesu 7,5 litru plus rum, vole. To je dobré, chlap. A plus kámen. Dobrý. Takže nesu asi 8 Jasný. litrů, vole, navíc. Takže my jsme totálně úplně totálky. No a co? A voda je základ. Ale jelení budou troubit až za měsíc, kurně, tak jak, ty vole, o co go? A kdyby nějaký rusák tohle přišel, tak tady máme Přemu, vole, Přemo, zasměj se. Já si tě přitáhnu, vole. Pozor, Přemo, přitahujeme Přemu. Tak to je náš, vole, mlátička, vole. Přema mlátička. Boxer, vole. Dobrý, vole. Teďka kouří, vole, to je taková chvilka. Každý má svoji chvilku, vole. On sice neumí násobilku, ale je to dobré, ty vole. Ale boxer je dobrý. Ale to boxer je dobré, vole. A vymazáno palici má. Takže tady teďka přetáčím Marťu, vole. Přetáčím ho, kurva. To je dobrý Trump. To je dobré, vole. Teď vypadá, ty vole, kdyby, vole, boural, vole, půlky prasat jak se jmenuje ten Dobrušce, vole. No. Kvasničky. No, dobrý, má dobré biceps a teďka sice pije kofolu, vole. To není defekt, vole, Ale na tohleto. kozíno má, no. Má na kozíno. Víc než mi, vole. Co? Víc než já, vole. Jasný, vole, tak teďka, vole, zase přetáčíme na Přemu. Přema sedí a furt ještě, vole, dopuje, vole, nikotin, ale to je dobré. Je sračka, vole. Pozor, teďka mu kroutí ušima. Aby ho A Marťo, vole, kurva, tak dejte nějaké, vole, číslo
64, vole, nebo 9, to bylo docela dobrý, ne? Tak 69. 69, no tak já vždycky vozím, vole. Jazyk v piči a přitom asi rujkozí, vole. Tak si dej, pokud nejsou hnedle vedle, když si tam tu svou kláru, nebo když ti spíčují celou tvoji šťavu, vole. No, tak teďka nám předve básničku pěknou, hele. Takže to byl Přema a Se večer neovládnu, vole. jasný, takže přátelé, odcházíme do hor, končíme.